Vítejte zpátky. A dneska je tady váš oblíbený youtuber. Sariel hraje na flétnu. Takže voda. A dneska nás čeká nové video. Vidíte, výtažky už jsou po 2 goldy 900. Co? 2 goldy 490, 2,5 goldu. What the fuck? Holy shit. To je absolutně perfektní cena, už se to vrací do normálu, takže hej. Už jsou normální ceny, voda. Vzorec proměny 2500, už je to zpátky prostě. Jdem tam v komentáři. Ceny se nevrátí, možná za celou dobu se vrátí, tak možná se sníží o 1/3. Jsem mu napsal, jo, o 1/3, tak dneska jako se to sníží. Takže asi tak. Ta očistná hůlka je docela trash. Takže jako vzhled, takže hej, whatever. A ta azelka. Je to taky trash. Nebudem si nalhávat. Ach jaj. Okay. Dneska bychom se měli vrhnout na důležité video. A to je nová oblast. Nevím proč teda tady mám pecky, pravděpodobně tady mám propadlé pecky. Což je škoda. Nedá se bohužel nic dělat. A kde já mám vůbec úkoly? Trash. Dobře, takže tady mám jeden. A to je všechno. Takže to jsou ty úkoly. Ten úkol mám. Aha, OK. Dobrá. Takže se vrátíme, odkud jsme přišli, protože jsme to pravděpodobně nesplnili všechno. Jsem myslel, že jenom si zajdu novou oblast a už jsem v klidu. Prýže ne. Ještě musím zajít Gebru. To je nepěkné. Během tvé nepřítomnosti jsem si promluvil s Bajtem. Asmodeus Lust. Je ohromený. A není si jistý, jak se píše všechno, co se stalo v dřevorobecké vesnici, asi sil do tvé zprávy. Ne, do své zprávy. Prosím, běž k němu a pomož mu. Tenhle chlapík nás stojí víc námahy než ti Rahurové. směje se. Ne, teď přeháníš ty. Je to prostě šlechtíc od dvora. Jak může aristokrat rozumět životu jednoduchých lidí, když zná jen bezpečný život za zámeckými zdny. My. Možná ho tahle zkušenost naučila. Můžeme jen doufat. Jak bych měl toto zapsat? Nemůžu přeci podat zprávu o tom, že se zastavil čas. Ach, ty jsi tu zase. Jak můžeš vidět, Asmodeus Lust právě připravují tvé hlášení. Tak jsem říkal, že je to mé hlášení. Měl bys ho vzít sebou do hlavního zámku. Titul bezejmenný hrdina. Proč bezejmenný? Asmodeus Lust, můžeš prosím odnést tuto zprávu? Zprávu ne Nebanu Mahovi, ale raději princezně Marlone. Proč bych to měl zanést princezně? Doufám, že tě princezna znovu... Že princezna znovu prokáže, že má dobré srdce, jako prokázala teď jako furt docela. Možná i nějaké věci přehlédne. U lvího krále si tím nejsem tak jistý. Tady je dokončená zpráva, počítám s tebou. Rozumím, jen doufám, že mne kvůli tomu nebude vyslýchat. Zdá se mi, že jsou nějaké části se svými formulacemi nejasné. Ale pokusím se. Můžeš se na mne spolehnout. What? OK. Vím, že všechno nebylo dobře.
To by se mi dřív nestalo. Ale teď mě všechno ohromuje, co? Můj otec na mne chce být pyšný a já ho nechci zklamat. Musím se co nejvíc snažit vytvořit pozitivní obrázek. Závidím ti, Asmodeus Lust. Díky tobě se zdá vše tak jednoduché a vypadáš pořád tak sebevědomě. Inspiruješ mne a chci učinit Valorian pyšný. No stejně jako ty, god damn. That's some fucking speech, dude. Ty vole, to jsou takové prostě řeči. Úplně epické teď, tady. Ty jak ty vole, tady si to Aurelia psal na papírky. Prostě, wait a second, počkej chvilku, tady mám papírek, kdybych náhodou potřebovala mít proslov. Holy shit. Proč zrovna princezně, god damn it. Ona je strašně prostě taková, nevím. Bajtová zpráva. Ty se zvrátil, už jsem myslela, že je na čase a chtěla jsem se připravit, abych tě mohla přijmout. A to ona prostě je jediná, která za snad celou Gebru v podstatě mi věřila, goddammit, takže už na mě čekala, což je zajímavé. Horlivě čte bajtovou zprávu. Co to má být? Ta zpráva je zcela nekompletní. Snažíš se mne obelhat, Asmodeus Lust? Ne. Raději bys mi měl říct, co se doopravdy stalo v Kepře. Tím myslím tu bitvu v podzemním Keteru. Hej, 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 co se stalo v Gebře? By the way, myslím to, co se stalo tady v Keteru. Oba známe pravdu o tom hrdinském boji s Rahuri příliš dobře. God damn it. Tak, hej. Princezna Marlone, by the way. Hej, hej, hej. Ta zpráva je nekompletní, ok? Chci vědět, co se stalo v té Gebře. By the way, chci vědět to, co se stalo tady v Keteru, ale z té Gebry. A by the way, my to víme oba dva moc dobře, co se tam stalo, tak proč to chceš vědět? God damn it. Tvoje oči prozrazují tvoji sílu. What? Wait, wow. Rozhovor Rainier. What the fuck? Cíl, promluv si s Marlonem Meridian. A what? To je ta služka nebo? Ne, služka je Anna. Zapisovatel je Pet a služebník Impéria se jmenuje Mistr. Nevím, když se narodil, tak prostě se na něj podívali a to je mistr. Mistr, to je prostě what the fuck. A prostě tady rozhovor Rainier. Kdo je sakra Rainier? What the fuck, já myslel, že mluvím s princeznou Marlone, ne s Rainierem. Kdo to sakra je? Prostě random si switchla jméno. Marlone i nenačel. Řekl bych, že nám můžeš hodně pomoct. Psst! Mě nemůžeš oklamat, ty jsi velmi silný. Mám na tebe jednu prosbu. Je možné, že se budeš muset rozhodnout mezi životem a smrtí. Ketýmit. Asmodeus Lust. Ano! Prostě jenom ano. Prostě budeš se muset rozhodnout mezi životem a smrtí. Co si zvolíš? Ano! Dobře. Tenhle úkol ti můžu přidělit s klidným svědomím. Teď hned, jdi do pevnosti Tobul, která se vzdala. Tam se setkáš s tobulským komandantem Rogerstem. Řekni mu, že tě poslal Rainier. On už pak bude vědět. Kdo jsi? Tady teď vládne chaos. No, určitě. V těch úkolech vládne chaos. A nemůžu připustit, aby teď někdo starší vkročil na tuto zem. What the fuck are you talking about? Takže tebe poslal Rainier?
hoší, co se děje. Ona si mluví sama pro sebe, nebo ona prostě si změní normálně jméno a pošle sebe sama úkol za sebou samou a představuje se jako někdo jiný prostě. Já jsem ten Rainier a zadám ti quest, jo. By the way, já jsem ta osoba, které ty ten quest jakoby odevzdáš, které si pokecáš s tou osobou druhou a povíš. Bože, Marlone, ne. Asi mu budou scházet nápomocné ruce, takže to musíme risknout a nasadit cizince. Dobře, tak ať už pro... Co? Ať u nás pracuješ i ty. Co? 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 A teď princezna Marlone Meridian. Cíl je promluvit si s Bogabem. OK. Přišla zpráva od Bogaba. A prostě kecá sama se sebou. Prostě. Já jsem Rainier, taky jsem Bogan. A teď přišla od Bogana zpráva, ne, že bych ti teď neřekla, ať mi to přetlumočí znovu. A vedoucího stavby zámku, když bude dostavěna poslední zeď, je zámek dokončen. Fakt, tu se někde staví? Fakt, já jsem myslel, že je to dostavěné. Někde staví zdi normálně. Tak za těch 8 stříbra vždycky se ty práce asi moc nesunou, co? Ale najednou lidé ze stavebního a materiálního dovozu svou práci zastavili. No, tak asi za těch 8 stříbra se jim nedá divit. Smlouva ale předepisuje brzké ukončení stavebních prací, proto tam prosím běž a postarej se o potíže těch lidí, aby mohl být zámek co nejdříve je dokončen. Dobře, tak já se tam vydám. Na cestu do Blonej. OK, jdeme na to. A Asmodeusus myslí na to, že se musíš opět vrátit do hlavního zámku a musíš mě vyhledat. Jakmile ten problém se zámkem, jo, jiným zámkem, OK. Salreon vyřešíš. Naším hlavním cílem není dostavení zámku, ale vypátrání části duše. Tak běž do to, teď běž do Blonej, OK. Ona prostě, no abys tam nemusel utrácet porty, tak já si teď stanu ty vole třema jinýma NPCčkama, jako můžeš si se mnou pokecat, klidně. Holy shit. Marlone, in nutshell. Ježíši Kriste, tu už vidím ty questy. Už to tu zavání questem. Jinak tato oblast je neskutečně krásná. V životě jsem tu nebyl, kromě dokumentu 60. Asi si to už necháme na příště, nevím jak dlouho. Ježíši Kriste, už kecám. Je to teda důležité, protože vzhledem k příběhu, tu bude určitě hodně věcí a bude tu hodně o čem kecat a myslím si, že to i pro vás bude dost zajímavé. Já si teda odstraním ty pecky, aby nás to nemátlo, protože Salreon, to už je pecka 60 a to je pecka 63, takže toto už si teda nechám. Ztracená duše, to jsou truhly. A jediné, co se nesplnil, tak je teda ty krystaly mutantů. Takže nevím, to splním třeba nakonec, až budu level 70. Jako final quest, nebo co já vím. Ale teď to teda plnit nechci, protože vám chci přinést teda novinky z této oblasti. Novinky taky třeba ze hry a takto. Můžete si všimnout, že teď nosím nové dungy. A v podstatě mě zvyšují jenom ty magie, tu obranu. Jinak v podstatě jsem měl úplně stejné věci jako předtím. Ale vypadá to líp, hej, vypadá jako, že mám 16. Takže takhle to vypadá teda líp. Nikdo mi nic neposlal, ale teda lidi se chcou přidat do klanu.
Nevím, jestli potom bych měl v tom klanu třeba dělat nějaké zajímavé eventy nebo něco. Teď tu teda nikdo není aktuálně online, ale... Jasně, no. Myslím si, že je to dostatečné. No a opravdu tady nějaký nezmíněný youtuber, co tady vylepšuje kosticovou kuší. Proč, bro? On to chce na level, ale ani na level 1 se mu to nehodí, protože to jsou třináctky. Když chcete vylepšovat věc na level 1, aby byla maximálka, tak použijete kuši vítěze, která je level 13 schopností, a můžete ji snížit na jedničku. Takže co dělá? Vysvětlete mi to. Je to sběratel, ale co dělá, to netuším. Někdy prostě cesty sběratelů jsou nevyzpytatelné. Gadem. No nic, to by bylo všechno. Doufám, že se budete těšit na další sérii voukolů. Těch tu bude teda požehnaně. A co já vím, čau, čau.